takováhle obří. Když to zvednu úplně nahoru, tak je to vyšší než já. Tak je jedna z našich vikví, Vicia pisiformis. Vikev hrachovitá. To je vytrvalý druh, který přežívá zimu v podzemních oddencích. Plazivá, nejčastěji spíš plazivá než popínavá rostlina. A od našich ostatních vykví se teda liší už na první pohled svojí velikostí, samozřejmě některé jsou velikostně podobné, nicméně podle čeho je odlišíte, tak jsou tady tyhle obrovské, obrovské palisty, jinak naše vikvé drtivá většina z nich mají palisty, které jsou opravdu velmi drobné, byť třeba uh, složené listy jsou potom obrovské nebo velké, ale palisty jsou vždycky, vždycky malé, takže tohle to je vikev rachovitá, která roste v teplejších oblastech, teplých oblastech a v nich roste v křovinách nebo v takových místech částečně, částečně zastíněných podél, podél okrajů lesů a v teplejších křovinách. Teď je už hodně podzim, je říjen, takže nám nekvete. Můžeme se podívat, tady jsou, tady jsou plody, plody jako u ostatních v našich vykví, tak jsou vytvářeny v koncových roznech. Jo, I ten lusk a plody uvnitř jsou taktéž, taktéž, veliké. Je to druh, který u nás se vyskytuje relativně zácně, patří mezi vzácnější druhy v kategorii C3, hojněji opravdu jenom v teplejších oblastech, a to především v teplých oblastech severozápadních Čech. Jinak se vyskytuje vzácně a v rozsáhlých územích, především samozřejmě těch chladnějších, tak zcela chybí.